Dobrý den, pokud se právě nacházíte za volantem vašeho vozu, třeba jedete na chalupu nebo na víkendový turnaj, nebo stojíte třeba v zácpě, tak já doufám, že s mým hostem dneska vám namícháme koktejl zábavy. Právě proto jsem ho dneska pozval do našeho showroomu AAA Auto tady v Dolních Habrech. Není jim nikdo jiný než český filmový a divadelní herec, komik, moderátor, zpěvák, tanečník, bavič, scénárista, choreograf, dabér a porotce Richard Genzer. Ahoj, čau, ahoj. Když já tě tady vítám, jsem moc rád, že jsi přijal pozvání. No, to je jasný, jsem nemohl odmítnout po tebe, ale prosím tě, to je strašně dobrý, věď, jak kolik tam je věcí. Je to skvělý. Přitom stačilo umět jednu pořádně, tyhle nemusel jsem jich jít tolik. No ale Wikipedie, mrcha, ty to všechno Wikipedie, no, no, Wikipedie, jo, takhle vypadám, že fakt něco umím. No dobře, tak ty to všechno děláš v podstatě. No jasně, no. Já to všechno dělám tak, jako, jak bych to, jako všechno jako trošku, jako, všechno jako malinko. Tak ono všechno jako úplně jako na 100% tady z těch funkcí. No, no jasně, no, takže to je v podstatě, já jsem v podstatě, to je něco, jako když máš auto jako venku, prší a říkáš, že ho meješ, tyba, jo, takže takhle to je. Takže trošku, od každého jako trošku. Já tě jako ještě musím přivítat tady na tom místě, který ty znáš asi líp než já ještě. Ty seš ambasador vlastně Áček, stejně jako já. Ano. Já jsem tady měl v jednom minulém díle Karlose Vémolu. No. A ten měl takovou hrozně dlouhou radu, jak se tady udržet, jakou máš ty? Čeče, já nevím. Já vůbec nevím, jak se udržet. Kdyby byl holka, tak bych na tu radu asi přišel hned, ale protože jsme chlapi, tak by asi, aby jsi byla normální, takže si myslím, že to asi nebude, ale člověče, nevím, to se nějak tak naskytlo, nějak to přišlo, tak jsem jako na to kejf a už si člověče ani nepamatoval, jak se tady udržet. No, ale je to jednoduchý, jak se tady udržet, jo. Ty budeš prostě někoho zvát a já budu chodit, třeba. A až to jednou odmítnu, tak se tady hodně udržím. Musíme vymýšlet témata, jako to je dost složitý, jo. No jasně, no tak, ale... Ale pozor, vzhledem k tomu, kolik máš těch jako funkcí na té Wikipedii, no. Tak jako si můžeme vždycky vybrat tu správu. To je ale hodně dílů. Není hodně problém. Ty jsi to bohužel, tam je škoda, že to všechno vykecal. Že jsi mohl jednou pozvat tanečníka, jednou pozvat herce, jednou pozvat choreografa. Takhle jsi to tam řekl všechno a já ti rozumím. Moje chyba prostě, no. Je to škoda, no. A dobře, tak kterou tu profesi máš jako nejvíc? Ano. Ale kterou jako vlastně, která je tam vlastně omylem? Hele, já mám, oni tam... Omylem. Taky, ale já mám vystudovanou taneční konzervatoř. Takže to omylem. Takže to nebylo, byl to tanec. Jasný. Pak jsem tancoval dlouho. Pak jsem tancoval v muzikálech. Pak jsem dělal v muzikálu choreografii Danovi Landovi na Krysaře. Tam jsem se potkal, tam jsem i hrál už. Tak jsem se potkal se Suchošem, my se známe od školy, ale tam jsme se potkali intenzivně. Takže vlastně všecko šlo po sobě, ruku v ruce, zapadalo to do sebe jako, nevím, jako plovoucí podlaha, nebo nevím, co, jak no. To. Takhle to prostě, takhle to všecko šlo po sobě, takhle to nějakým způsobem pořád navazovalo. Mozaika prostě. Já mám na Instagramu pod tím, co tam jsou takový ty mám tam hraju, tančím, zpívám. Mm-hmm. To všechno vlastně jako platí u tebe a jak bys se vystihl ty? Jako jednou větou? Můžeš více větama. No nebo a radši jednou. Radši jednou věc. Vyšiš, tak radši jednou. No ne, já nevím, jak bych se vystihl. Teďkon jako hodně se věnuju tomu hádání, jo, jako v party, jo, a v partiče. Takže bych si tam možná dal jako nejlepší hadač na světě, který vždycky skončí druhej. Hadač. No. Teďkon jako největší role. Takže asi takhle, ale já nevím, co bych že zrovna to vždycky vyjde na tebe. Ale ono to je, ono to takhle to prostě je. Takhle to prostě je. Každá parta, ty to znáš, každá parta potřebuje svýho blbce. Nemyslím takhle. Počkej, nemyslím díky. Se. Ne, jako jo, ne, ale že jsem byl taky v týmu. Tak my jsme taky v týmu, jak jsem to nemyslel. Já tě znám leta. Že seš rád, že seš ten blbec. Ale já jsem strašně rád, že jsem ten blbec, protože mám úplně stejný prachy jako ty chytrý.
Takže mi to přijde. A nic to nestojí. Ne, mi to přijde úplně jako v klidu. Jsi jako normální. No jasně. Jo, to je dobrý, ale ani se jako nemusíš snažit, tam každý chce být chytrý a házej tam letopočtama a ty tam sedíš a řekneš nevím, nevím a máš stejný prachy jako oni. No. To je dobrý, to je pravda. Ty to znáš, jo, ne? Jo, taky, je to pravda. Ty jsi stále kolem asi tebe běhali a taky jsi měl stejný prachy jako ty, co běhali. No, ale pozor, tak tam to bylo, počkej, tam to bylo obráce vlastně. No, no jo, ty jsi stále oni běhali, no. Ne, já si tě jako, jo, to, jako fotbalistu se tě sledoval. Já si myslím, že si můžeš dobírat tě, ty mě. Já tě měl oblíbený, no. Ne, já tě měl oblíbený, no. To, se, to seš hodnej, děkuju. Já tě měl oblíbený, no. Ne, tebe nezarazilo, že jsem tam měl Hraju, tančím, zpívám. Hraju, tančím, zpívám, já tě znám totiž, takže mě to vůbec, to mě to vůbec, jako mě to přišlo, že tam to je ještě naopak málo, jo. A teď Hraju, tančím, zpívám. No, to stačí kolikrát. To stačí kolikrát. A teď samozřejmě všichni ví, že jsi byl po roce ve Já, jako samozřejmě celkově to všichni sledovali, bylo to úžasný. Co, jako taková otázka spíš, co pro tebe ten tanec znamená? Kromě toho, že jsi to všechno vystudoval a tancoval si, teďka v tuhle chvíli, co pro tebe znamená? Ale v tuhle chvíli ten tanec pro mě znamená v podstatě závist. Že už to nemůžu jako dělat. No, protože už se mi 55 a už to jako není, není to na to hezký pohled, když já se roztočím. Ale o to nejde, ale spíš jde o to, že... A já, ne, já ti do toho musím jako právě, že to je super. Jako. No jasně, no, tak je musím to jako... Musím říct, že samozřejmě ty netancuješ takový ty... Já netancuju celý, no, celý jasně, tance, no, jasně. Ale ty, ty chvilky, kdy to rozbalíš, to já myslím, že jako všichni na to čekají, ale to opravdu jasný, jako... To jasný, to, tyděž, to je přesně, to jako když se utrhne boiler, ty, no. Takhle to nějak vypadá, ale to je v pohodě. Ale... Rozuřený Rottweiler. No jasně, no, jasně, ale, jasně, ne, jasně. Ale já ti říkám, že na to všichni no, tak čekají. Máš to jako... v sobě, to je stejně jako ty, když kopneš do balonu, taky to bude prostě vypadat dobře, ty, jo? Že to dělá celý život. Ale to tancování, já jsem si ho fakt jako vybral, tenkrát jako školu, že jsem, tak jsem to šel, věnoval jsem se tomu a pak samozřejmě to šlo jinam, ale teď na to koukám, dneska samozřejmě, tak já jsem dostudoval kdy v 86. Pak, byla skupina, pak jsem byl na vojně 2 roky, pak skupina UNO a tohle, tak ten tanec šel taky jako někam dál, jako všechno, že jo. Dělal jsi machra na diskotéka. To si pejš, kamaráde. Kamaráde, já byl nepříjemný hovado. Já jsem to tam roztáčel. Já jsem ale v ruce ty typy znal. Jo, jasně, jasně, tyhle ty hovada. Tak to jsem byl pozor, tak to jsme se museli vidět. Jestli jsi, taky, jsi viděl největší hovadu svého života na diskotéce, tak to jsem byl tutý já. Jak jsi stál s tou skleničkou, kterou si svoje doplňoval vodou na záchodě, protože nebyly prachy, no, takže, jasně, ten, no. Takže ten myslivec vole, už měl barvu jako džusu. No, nebo co kdo nedopil. Co kdo nedopil, tak jsem stál, ty vole, že jo, konce, ty jsi věděl, že ti to jde, jak to tam jako, akorát ty holky. No já byl hovado. Hele, a ty konce, samozřejmě konce nosili patky, ne, takhle přes ty oči, no já jí měl až po bradu. A já byl kretem. No jo, ty vole, teď jsi mi to připomněl. Já se omlouvám všem, jestli to někdo poslouchá, byl jsem mnou někdy na diskotéce. Tak se samozřejmě omlouvám, že jsem se choval jako kretén. No jasně, tak to největší hovado jsem byl já. Tady, jako a ty tam tu ty někdo říká, jde autem říká, no vidíš Máňo, vole, jasně byl na té diskotéce, on byl fakt hovado. Pozor, anebo Máňa říká. Nebo Máňa, nebo Máňa, ne, naopak Máňa, Máňa, Máňa sedí a sebe toho manžel říká, ne, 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 ne. Pozdravím Máňu. To je dobrý, zdravíme do vozu. No jo. No tak vlastně to je jako krásný, protože ty vlastně umíš všechno, jo. No, ještě pro mě, ještě ten Stardance, jo. Ještě pro mě, že se k tomu jenom vrátím. Ten Stardance, seš najednou v porodě, což jako já nikdy nebyl, jak on to máš hodnotit. Jo, tu věc. A já si tam všech těch věcí jako v podstatě nějakým způsobem vážím, že to je práce, všechno. Tohle to, když se to nepovede, já jsem si to pošel jako taneční, teď jako porodce. Takže, a je to prostě zvláštní to najednou hodnotit, jo. Teď on tam samozřejmě sedíš, te vedle tebe sedí tři chytrolíni, ty, no, který už všechno jako řeknou před tebou. Takže teď on přijde zada na tebe a teď a co ty? Víš, takže je to, takový, je to takový, takový zvláštní. Ale mě to mě, musím říct, že je to noblesní a že se mi to líbí, ta soutěž. Je to ne, trošku úplně jiný než veškerý televizní pořady. Jak říká vždycky Marek Eben, no ono se to lidem líbí, protože se tady nestřílí, nevyšetřuje. Víš, jako, takže je to takový, a je to takový hezký, jsou tam šaty a chlapi jsou v hezkých oblekách a je to klase. A je to takhle, jak, že mi to přijde jako, jako jo, je to jednoznačně takže, jiný druh závod. No jasně. Jasná věc. Můžeme jít dál, ty jsi, samozřejmě všechny ty tvoje profese jsou jasný, ale ty jsi měl kariéru, co jsem se dozvěděl, nalajnovanou jinak, tvůj táta z tebe chtěl mít fotbal. No jasně, já hrál fotbal odmala, to ty jsi kamarád, ty jsi ještě neuměl zavázat boty a už hrál fotbal. Já jsem hrál fotbal odmala a u toho jsem tancoval a pak jsem si měl vybrat, jestli tanec nebo fotbal, protože táta dělal na svazu na ČSTV, byl vedoucí sekretář. A
trénoval Dorost Dukly a pak trénoval nároďák ženských. Fak, jo. No, no. A no, Dorost Dukly tam měl Knoflíčka, Radu a Kubík tam, ještě tam byli. A on trénoval Dorost Dukly a ještě pak tam byl pan Masopust, který potom to trénoval s ním. Protože byl Dukly, tak tam mě vždycky, protože nadával prostě tak, tak mě vždycky vzal za ruku a někam mě otáhl. A takže já vyrůstal a ještě trénoval Duklu. Nadával ti zachování nebo za výkon? Ne, táta jim nadával, táta jim nadával. No mě nadával furt, ale táta už tady není, ale mě nadával furt, ale on mě zase naučil všechny sporty. Víš co, to bylo třeba, já nevím, hraješ ping-pong, tak jsi to dal, tak jsi to netrefil si stůl, tak on přišel a tou pálkou ti prostě ti ukázal kam a taky tě vzal přes ty vlasy a takovýhle. A když mě učil lyžovat, tak já vypadal, když jsem v Čarodějnice, ne, já měl vole modrý záda, jak to mě flákal hůlkou, na tom svahu řval a teď to bylo, jak na to, přenes tu váhu a furt rána a pak zapni si bundu. Takže na bobeček. No jasně, takže já byl byt, jako žito. Takže takhle, takže teď jsem mě chtěl mít fotbalistu. Já jsem hrál za Duklu, pak jsem hrál za Admiru, za Meteor, pak jsem byl v nějakém výběru Prahy. Ty bývaly, no. No, tam jsem byl a pak jsem šel vlastně jako jinak, no, jinou cestou. A ten fotbal si jako zahraju rád, ale už to taky není ono, ten balon les se furt točí rychlejší a furt běží od tebe. Vyrábějí nový balon. No jasně, máme Roteiro! A je to taky tím, je to prostě fakt věkem. Už se ti nikam nechce. A teď já si jdu zakopat, nebo si jdu zahrát tenis a pak se dva dny hojím. To je pravda. Víš co? To je stejně jako s alkoholem, dřív si vypil, co si chtěl, druhý den si vstal, šel si do školy. Nemyslím na základku. A dneska vole, dva dny seš špatný. Jako. No. A takhle to je. A teď já mám ještě kolena divný, obě operovaný. Rozumíš, takže já když udělám dřepu, tak mi vlítne jabko z těch džínů, ale už ho nikdy nenajdu. Ty vole, že? Dobře, no, já jsem se chtěl zeptat, jestli ještě jako nějaký jiný sport, aspoň... Ale tenis? Tenis mě baví. Čtyři hra. To chodíme s klukama. Jasný, s klukama na, tam chodí taky, tam chodí kopačky a hokejky, jo. Tak tam s náma chodí Koler, Novotňák a kluci. Jo, a kluci je super. A já hraju s Ručinským. A ten to asi umí. Ten to umí Ručinský. A pak je tam ještě Blik, ten to umí Průch a ten zase běhá. Jo. A je to fakt jako, fakt je to zvláštní. Nedvěd chodí. A Ručinský, tak ten má zkažený úterky, no, hraje se mnou vždycky. A on to kdysi si měl taky, on si měl taky vybrat, že? Jestli tenis nebo hokej. No a navíc, že ještě úspěšný hokejista, že ještě má prachy a já vedle něj, ty vole, chudej bez talentu, ty vole, my jsme dvojka opravdu, ty vole. Ale nějaký jako vítězství. No jo, to máme, byli jsme druhý na nějakým turnaji. No. Prize money. No, já jsem se nestačil opít, tak jsme byli druhý. No tak tohle je pořád o autech, tak já trošku odbočím hlavně k těm autům. Seš pirát nebo seš hodnej? Ale dřív jsem asi jezdil jako na té diskotéce, asi jako hovado. Počkej, na diskotéce, po diskotéce. Po diskotéce to ne, jasný. Ale teďkon už ne, já už jezdím svižně, ale už to není takový, jako to bývalo, dáváme už bacha, a víš co, a dřív se říkalo, kdo dává blinkry, tak víš co, tak blinkry se dávají v autoškole, takže já už poctivě dávám blinkry, tyve, jo. A je to takový, tak se říká, a už ani netroubím, ty vole, že jo, jako dřív jsem, víš co, to jako občas, jo, ale už ani netroubím. Protože víš, co troubíš, když se blížíš k nepříjemné situaci. Ale jezdím tak pomalu, že ta situace už je uklizená, než k ní jedu. No jasně, ona uteče. A kdo troubí, nemá odhad a takový. Takže já opravdu jako jezdím teď tak a snažím se prostě jezdit na 50, 54, aby to prošlo. A už se hlavně nechci dohadovat, víš, kdyby mě stopli ty poldové. A teď se s ním budeš dohadovat. Já myslím, že bys to jako... Ne, teď mě stopnul, člověče, to bylo, teď mě stopnul, někde jsem projížděl, byl zákaz, průjezd zakázán, já tam vjel, protože jsem si to zkrátil. A tam polda skočil. A já říkám, dobrý den. On říká, víte, já to vím. On říká, pane Genzer, vaše žena vás má ráda, tak je to domluvou a tohle. A říkám, že to jste hodný, že jste mě nezdržel, jsem si dělal srandu, ne? A jsem totiž ožralej. A ten frajer vůbec nemluvil ani brvou a říká, pane Genzer, musíte pít vodku, ta v krvi není vidět. No, jsem říkal, jestli to je rada od Poldy, takže jdu. Takže jezdím jako... A zkoušel jsi to? Jezdím pomalu, zkoušel. Ne, já už se bojím i pít. Takže jezdím takhle, jako...
svižně, nesvižně, ale nevím, někdy zapomenu. Je to ten věk, to řídí trošku. No, někdy člověče jedu tak svižně, že si povídám i s cyklistou, co jede vedle mě. Na cyklostezce. A to mi taky vysvětlí, ale. Všude jsou cyklostezky, všude jsou cyklostezky. A oni jezdí po silnicích. Tyhle ty, přitom to není zdravý sport vůbec. Já teda zase do toho vstoupím. Jedna rada, prosím vás. Já taky ráno kolem 17:30 vždycky u nás odjíždí někdo a jezdí na kole i v počasí, kde je šero. Nasvíťte se, rozsvíťte se, vemte si ty fosforující věci, jak se to říká, ty reflexní vesty, kalhoty, prosím vás, nebo vás někdo sundá, protože fakt je to hrozné. Ale hlavně jezděte po těch stezkách, ne? Co jim tam jezdíte po silnici, my vám jezdíme autama po stezkách. To je pravda. Že jo, dostáváme na to dotace. Europoslanci, já jsem posílal peníze na stezky a vy se furt budete na těch silnicích rajtovat. No ne, mě to rozčiluje. Dobrý. Kolik jsi měl aut za život? Dá se to spočítat, myslíš? Ale první auto já jsem si přivez ze Švýcarska, jsme tam byli s Unem. To asi nikdo nezná, to bylo Isuzu Gemini. Isuzu Gemini, a to tady vůbec nikdo neznal. A já vždycky, když si povídám s nějakýma kamarádama, tak ty vždycky říkají, ty vokamajo, já jsem první auto, no já ho rozflákal tátovi, já jsem si ho půjčil od táty, rozflákal jsem ho. Já to mám opačně, já jsem to půjčil tátovi a on to rozflákal. Takže já to mám opačně, takže mi volal, přesně jako ty synové volají, tati, no, tati musím něco říct, co pak. Takže mi volal táta, ne? Ahoj, čau, jak se máš? Říkám, dobrý, co je? Co se stalo, že jo? A říkám, jsem ti nabořil káru, a říkám, tati! A jako, takže to bylo vlastně opačně, že to bylo opačně. Jo, takže z tohle pak jsem měl, pak samozřejmě v módě byly Oply tenkrát, tak jsem měl Opla Vectru, pak jsem měl Opla Omegu. Byla ve Spartě velká sleva. No, to já si pamatuju, to bylo v té době. A to, že to bylo někde tam skladná, takže tady ty, takže bylo Oplový období, pak bylo období Audinový. To nevím, kde byla sleva. To nebyla nikde sleva, to jsem si, to jsme dělali tele, tak to jsem měl kačky. Takže jsem měl Allrouda, pak Q7, no a pak nějak šel dolar strašně dolů, tak jsem nechal přivízt dva Jeepy Cherokee tenkrát. Tak to jsem měl Jeepa Cherokee, což mě teda neoslovilo. A pak už jsem to jako... Tam ještě tu řadící pálku pod volantem, nebo byly moderní už? No to byly moderní už, to byly moderní, to byly moderní. A mě to nějak nepřirostlo, přeci se to furt houpalo, ty věci si musel vzít Genedril, tyhle, když si někam jel. Takže to bylo fakt jako divný, jako, tak to mě nepřirostlo. No a potom, nikdy jsem neměl Mercedesa, člověč. Nemám na něj prachy, jedna věc, za druhý nehrál jsem fotbal nikdy, tak proto jsem neměl Mercedesa. A no, blbě, já měl dva. Kde jsi měl dva? Teď si vemli, by se dal ještě blběj. Mohl mít 2-4. Takže jednou jsem vlastně měl MLO. Jednou, chvíli. A jak tě posouvám velký auta teda? Já mám rád velký auta. To se říká, kdo má... Všech se to říká. Doma malý slipy, tak musí mít velký auto. A to říká Michal Suchán, říká, ty vědě, jak jsem tě viděl ve sprše, ty by si měl mít autobus. Tyhle. Ale... Takže takhle to je, ale já mám teď, jak přišli ty SUVčka, jak je to prostě dobrý. A hlavně, víš to, Sukoš měl Porsche, ne? Carreru, takže je v pohodě, že jo? Já v tom seděl, jo? A teď, než jsem z toho auta vylez, víš to já, takže... Se bojíš, aby jsem utrhl dveře, taky. Nic, takže jsi úplně vyřízený. Teď tam jsi jako zadkem na asfaltu a vždycky já jsem zůstal radši sedět a říkal jsem, já se tady... Jdi to vyřídit a prosím tě, vemi tam jenom něco k pití, ty vole, jo. Protože jsem, než jsem vylez, tak už to bylo jako strašně a tady do toho jako nasedneš a vypadneš, no. Takže jako, tak si myslím, že ty SUVčka pro nás dobrý, ještě říkají, že to je jako bezpečný, ale... Nevím, no. Jako... No, souhlas jednoznačně. No. Já teda určitě souhlasím. V těch profesích jsem nenašel nic jako manuálního, takže se tě musím zeptat, jestli jsi na tom stejně jako já, kdyby se náhodou něco stalo, co bychom dělali? Já o tomhle tom snad ani ty vole nemluvím. Ale já jsem takový kopyto, ale poslouchej, já jsem tak nešikovný člověk. Já se napiju jenom, že to ti mám tuhleto otázku, ti mám co říct. No. Jsem se občerstvit před tou odpovědí. Hele. Já jsem nešikovný, ale to je do nebe volající. Přitom táta restauroval nábytek, starý ten byl šikovný, bratranci jsou šikovní, strejda je šikovný, všichni jsou šikovní. Jenom já jsem, vole, prostě, ale opravdu mě všechno padá z rukou. Jo.
Tam poznám nářadí a to, a my jsme třeba, já jsem, když jsem byl s Jílou Finkou, tak ona dělala doma, vole, ona přišlovovala poličky a já vařil. Já vařím, jo, ale jsem opravdu nešikovnej. A navíc se to ještě bojím, tyve, jo. Mě pustí celkovárku a já dostanu opar, vole, protože kolik teď se mi teď mi všechny, jak mám rád filmy, tak mi jdou všechny ty hororové scény, tyhle, jak ten frér vybírá z garáže a má šroubovák ve voku, vole, jak to frérovi vzalo, vole, ruku, víš co, takže já vůbec, vůbec to, a fakt jsem, ale opravdu, opravdu kopyto takový, vole, že po mně, já když zašroubuju něco, tak po mně už to nevinnáš, protože to sežvejkaný a vůbec, fakt jako ne, ne, to neumím, jako můžu uklízet, ty vole, jo. Ale zlehka. Zlehka jako můžu uklízet, tyhle, jo. Ale fakt jako kopyto, zničím všechno a já se do toho vůbec jako necpu. Vůbec. A i sekání dříví, okay, ale fakt jako já mám z těch věcí strach, to jsou nebezpečné věci strašně. Já bych tě jenom doplnil, já s tím úklidem, třeba když si vyndám 3 trička, tak už je tam nikdy nemůžu složit, jako spálit třeba. Ale to mi vysvětli. Já to mám to samý, to mi vysvětlí. Já si uklidím, já se jednou a ty trička si všechny srovnám. Jo. Já si je srovnám, takže jsou, říkám si, vypadá to dobře, je to hezký. Já tam jdu za 2 dny, vole. A já říkám, to mi někdo rozházel, vole, nebo tohle. Víš, co to jako to ale opravdu nejde? A teď někdo je, že si dává ramínka takhle a všechno to má ty zobáčky a všechno, když někomu víš, někde něco vidíš. Já si říkám, to je strašný. Strašný to. Já mám nejradši, když to takhle vemeš, sundáš a máš tam nějaký jako štender nebo něco a přesto to takhle hodíš, ty vole. Jako opravdu. To hlavně to tam najdeš. Hlavně to tam najdeš. Je to pravda. A hlavně to mít si domů a ne to hodit do špíny, ty vole, než aby se to někde válelo. Ale já tohle to je ale peklo, no. A ten úklid, to je taky jako problém. Jako já jsem v podstatě pořádný nějakým způsobem, nebo to, ale nějak to od sebe nevyžaduju. Tak se tam se stane, že jsem, to prostě někam povodí. Ale někdy je to jasně, a někdy to mám, ale kdyby jsi měl furt uklizeno, tak se nikdy nepoklidíš. Víš co, když je někdo pořádný a má furt uklizeno, tak nemá pak tu radost jako my, že si uklidíme, protože má furt uklizeno. To je pravda. Blbec. To je pravda. Já to takhle budu vyřizovat. Takhle to vyřizuju. Ale já si udělám bordel, pak si to uklidím a budu z toho mít radost. Jo. Kdybych si ten bordel neudělal, tak budeš... Hlavně pak jsou šťastný podle mě i ty kolem, že jsi to třeba uklidil. No ale ty jsou samozřejmě šťastný, tak je. A jako můžeš chodit s rypáčkem nahoře doma, rozumíš, poklidil jsem si, ale pak na 2 dny seš hrdina. Ale nech mi to tam, já si to příště uklidím. Prosím tě, proč mi to skládáš? Teď já si to zase příští úterý vemu. Nech mi to tam. No ale takhle to je, no. No ještě Kautum, nějakou oblíbenou trasu, nebo jakou trasu jezdíš nejčastěji? Ale my nejčastěji, protože jezdíme s partičkou furt, tak mě řekneš prosím tě, teďko ne je to dobrý, už je to dobrý, ale já si pamatuju, že to, co Jaroměř, Náchod, peklo v řetězech, Hradec Králový, Kruhák a pak rovně, a tam ta Jaroměř, vole, a Týráci a pak už tam udělali dálnice, jak je to krásný. A takže tady tu cestu jako nemám rád cestu na Karlovy Vary, jo. A cestu, co mám rád, je dálnice na Hradec a pak se mi líbí, prosím tě, cesta, tou nikdo nejezdí, jak se jezdí na motorkách na Českou Lípu, tam kolem toho Svatého Krištofa, takovým tím údolím. To je jako na Boleslav. Ta Boleslav, takový to kokoří, tam je to jako hezký. Ale my jsme furt v autech, že pořád jezdíme, jo. Takže mě dáš tušku, já ti namaluju D1, ty, jak to vypadá. Necháváš se vozit spíš? Ne, my jezdíme každý sám, člověče. My jezdíme každý sám. Protože jsme zjistili, že můžeš v autě telefonovat, aniž ten druhý nebo ten třetí by to slyšel. Potom můžeš si pustit hubu, jakou chceš, jo, a můžeš si zastavit, kdy chceš. No, když to takhle teď nebudem stavit, tak jako zastavíme, je to tak, že jezdíme každý svýma autama, což mám rád. A já, jsou lidi, s kterýma se nebojím jezdit, ale je taky plno lidí, s kterýma se bojím jezdit. Já zase ze zkušenosti, jak jezdíš furt, tak vlastně v tu chvíli, kdy si sedneš vedle, tak seš nejistý. Tak já jsem v nervech. Já jsem malinko v nervech, i když jasně, přítelkyně, to je to všichni jezdí dobře, ale teď je klasický, že jo, jak to nemáš rád, taky když říš, jak někdo začne najednou brzdit, že jo, tou nohou a chytá se, říkám, co plašíš, a přitom to děláš taky, no, tak no. Přitom to děláme taky, ale tomu se jako neubrání jako řidič, no, a když jezdíš furt, no tak je to teda, pitomí je prostě jezdit někde tam
šumpek hej, po těch lesem a ty zvířata, jo. Z toho mám jako včeru strach. Určitě, no. Z toho mám strach, když dneska ty auta už ti zablikají, ty vole, bacha, tady běží slepice, ty vole. Ty zastaví bacha, pustí to, ty vole, říkám, ale to jako, vole. A kde je to dobrodružství, ty vole, když vemeš kance, ty vole, na světla, ty vole, svým světlem. Máme ty zkušenosti. No jasně, no jasně. My jsme takhle, my jsme jeli s Michalem Sukákem. A on tenkrát si chtěl koupit Mercedes S-ko. A měl ho na půjčení, ne? Jeli jsme do Varu a pak jsme jeli zpátky. A on furt laboroval a říkal, mám si ho koupit, nemám si ho koupit. A říkám, já nevím, je to drahý, ale je to pěkný, Mercedes S tenkrát. Je to dobrý, je to pěkný, ale jenom hubu, bubu, rána, vole. Vzal srnku. Říkám, to, on takhle stál v tom autě a říkal, no, už ho nechci. Tak jsem si ho právě koupil, protože ho trefil, že? A to, takže jsme to, a potom bylo, že ty, když srazíš to zvíře, tak to musíš jít nahlásit. Jasný. A my jsme šli jeli do té vesnice nějaký a tam svítila hospoda, tak jsme tam vyrazili, ne, tam bude místní a to, říkáme, dobrý den, říká, jeve, herci z Prahy přijeli. A říkáme, ne, my vám jenom jdeme, prosím vás, my jdeme tady, že se to má hlásit, tak jsme, někde, že tady má běhání, tak jsme srazili tady srnkou, říká, tak to musíš tam za Pepíkem. Tak jsme šli za Pepíkem, vole, tam ležel frér, vole, v tý, vole, v tom, vole, úplně na plech, vole. A my říkáme, prosím vás, tak jsme do něj strčili. Pak Sukáš říká, nech ho. Já říkám, proč, podívej se. A ukázal mi lístek, ne, to bylo asi 12 pět, vole, 8 rumů, jak jsme říkali, tak nic. Tak my vám tady jenom hlásíme, že jsme srazili srnu. A Sukáš říká, počkej, já napsal mu to na ten lístek, ty vole, ne. Musel ráno koukat, ty vole. 400 korun. Já neměl jsem čít na smetaně, co jsi mi to tady napsal. Zrovna mám tady srnu. No, mám tady srnu, ty vole, sraženou. Co posloucháš teda v autě? Ale já nemusím rádia. Já nemusím rádia a od té doby, kdy byla stanice, já jsem se to přepínal a na čtyřech stanicích najednou hráli Lucku Bílou. Když počít Luce, vůbec to je počít rádium. Plynu z Čiší strouby ven. Takže já to neposlouchám. Neposlouchám jako rádio, poslouchám někdy jasně, ale ne jako, že by to pro mě bylo. Poslouchám tam hudbu, poslouchám, což jsem taky chvilku poslouchal jako normálně klasiku, člověče. Já to chápu. Normálně klasiku jsem poslouchal. Nemůžu audioknihy, že jsem zvyklý odmalovat, jak mi začneš číst, tak já usínám. Takže nemůžu audioknihy, protože mě to fakt jako uspává. A on se to nemá, ale já prostě koukám na televizi. Já mám v telefonu, ale mám to jako kulisu, jako když jsi v kuchyni a máš tam zapnutou televizi. Takže já mám takhle televizi. A už koukáš na něco, co už jako si viděl. Co jsem Kolombo, Major Zeman. Jasně. Major Zeman, hraje mi to tam jenom. Já i ten telefon nemám tady, mám tam jenom hozený zvuk a mám to hozený takhle. A ty víš, jak ty obrázky už byl, že Majora Zemana známe všichni, že ty jasně, si jedeš a tam ti Bruna byl trošku jasně, nervózní, jasně, ale ty víš, jak se kejval. Takže tyhle ty věci, že já mám rád tohleto, ale přitom. To je taky mluvený slovo, ale je to mluvený slovo víc lidí. A když jsem ještě třeba, že Míra Táborský nebo Jirka Dvořák ti čtou, a najednou z lesa na něj vyběhla liška. A malý princ se tak zamyslel a já, vole, už to na mě jde. A už to bliká. Už to na mě jde, vole, dej si kafe, vole, už to na to je bliká, dej si kafe. Vole. Takže opravdu jako tady to nemůžu, takže já to mám takový. A teďkon jezdím a když nejdu po dálnici, nebo když potom někam to, a tak jsem taky tím stázím, tak je tam, tak neposlouchám vůbec nic. Což je zvláštní jako pro mě, protože furt je kolem nás, furt jako nějaký hluk a tohleto. Já neusnu, a já ještě mám poruchu, takže já neusnu bez televize. Jo, protože někdo si zasne televizi na za dobrou, to ne, vole, to ne. Jediný do mě jako uspí, nebo jaký můj kamarád Savignon nebo Chardonnay. Celý, jako, nebo cože? Ale podle toho, takhle s půlkou jsem to ještě nikdy nesloušel, takže ti nemůžu odpovědět. Tak to mě jako uspí, pak samozřejmě nějaký ty CBDčka, co jsou, tak ty mě jako nějakým způsobem uspí a nějaký tyhle ty věci, že já nechci jíst prášky. No takže špatně spím a teď jsem se do toho zamotal, že nevím, co jsme se doptali. Co posloucháš? Co poslouchám, no jasně, takže. No mám tyhle správná odpověď, měla být, že posloucháš tenhle podcast, ale já ten podcast nemůžu poslouchat, když jsem tady, ty vole. No to je právě, tak já myslel ty, co byli předtím. Ale jo, ale to má ten, člověče, to poslouchá Michal Novotný, jak znamená, tak ten poslouchá tyhle ty podcasty. Ten to má a Sukoš taky. Ale já jsem na to ještě jako nepřišel. A teďkon tam seš, tak já se teď se na to zaměřím. Teď se na to zaměřím. Jsi hodnej. Není vůbec záč, asi to. Tak zatím něco povědá, si skočím do auta, to naladí. Stihnete to tam čouknout, dobrý. Prosím tě, tady je takový obvyklý kvíz. Jako nějaký otázečky.
většinou jsou hloupí, protože je nedělám já. To by jasný. Takže já začnu... A kdo je dělá? Horcígl? To by byli chytrý. To by byli chytrý, jo. Jo, Horsko jí znám na ten tenis. No taky, hraje na síti hodně. No jo. No, já jsem ho viděl běžet minulý rok při fotbale a jinde už nemůže hrát. To já jsem ho neviděl běžet nikdy a to jsem se na něj díval i v televizi. To je pravda. Já si myslím, že on je toho, že on je taky zvláštnost. On je taky zvláštnost jako fotbalová. Já nevím, kolik on dal gólů a snad jenom tři nohou, tyhle. Myslím, že tam má 15 gólů kyčlí, tyhle. Holení, 14 gólů lopatkou, tyhle. Ale jako musím se ho zastat, jako měl na to čich. Jako. Ale mě, já ho mám rád, když je to Spartan. Jedu na kvíz. Pojď. Když policisté zastaví takzvaného mařáka, s kým mají tu čest? Mazák, počkej, na to přijdu, já jsem totiž žádač, jak jsem ti říkal, mazák. Oni zastavili mazáka a jo, já je to ten, prosím tě, teď jsem to viděl v detektivce. Je to ten, který nenastoupil třeba trestu, maření výkonu. Chytnou hledanýho. Jediný, který má zákaz řízení, je v tomhletom ranku. Maření výkonu, ano. Jasný. Správně, první otázka, správně. Tady ta je pro blbce, to číst nebudu ani... No, tu nečtí, nebo není odpovědět. Ne, to bys nemohl, protože to jsme zažili všichni. Jak se lidově říká vozu Volkswagen Beetle? Brouk. Jasný. Jsem to říkal. To Brouk, tak to jsme měli to všichni. To nebylo ani pro všichni nás. Všichni jsme měli Brouky, ne? Zvlášť, byly ty diskotéky. Ještě v té době Una. Ano. Jaké písmenko, kolem něhož je vyobrazená ještě obíhající šipka, najdeme na tlačítku pro vypnutí funkce Stop Start. Hele, tahle funkce, můžeš mi vysvětlit tuhle tu, je to Ačko. No. A okolo toho je, hele, já přijdu do auta, ale to je první, co hledám. Jo. A můžeš mi vysvětlit, k čemu je to dobrý? Prej to šet, když to přece to auto to kazí, furt se to startuje, je to ekologický. Kdyby mi to nebylo blbý, tak to tady najdu a přečtu lidi to. Pro mě je to taky blbá funkce prostě. Jako nevím. Asi ruší to všechny. Všecko, ale jako ještě, jako pustíš tu nohu. Z té brzdy, tak on to udělá blablabla. Teď to jako zaškytá, seš tam pozdě, teď on to už je tam oranžová, takže se ani nehneš nikam. Jako mně to přijde jako úplně, a ono asi to něco má, jo. Ale je to strašně pitomá funkce. Podle mě to mělo být jako šetření jako prostředí životního, to je bezvad. Nevím si úplně. To je bezvadný, tebe, že šetříš prostředí a pak jdeš kolem Lovosic, tebe, tady s tímhletím, s touhletou funkcí. Tebe. A nebo za Trabantem. Za Trabantem, to je prostě za veteránama. Vůbec já tuhletu funkci nemám rád. A já jsem se i díval, jak se vypíná, když to nejde, ono už to u některých aut nejde. Aha. Tak to, ale to je tak složitý. A jak jsme se o tom bavili, a já šikovnej, kamaráde, to auto by dopadlo. To musíš někam do baterky, nějaký drátek, no je to strašně šikovný, nějaký návod jsem si našel. A jako v autě je baterka? Já myslím, že jo. No svítilna vzadu. Vzadu je svítilna. Aby jsme našli drátku, no dobrý. Kdybyste potřebovali někdo něco opravit, tak... Není problém, zavolejte, tady máte, on mi to vyřídí a myslím, že se pojistěte. A kdyby nemohl genět, tak já bych se no jasně, tak zastavil. No jasně, to bude stejný. A někomu zavolám. Tady, myslím si, že tohle taky. Byť asi si ho neměl to auto, tak z jaké země pochází automobilka Maserati? To já nevím, ale já mám na Maserati jasný názor, jo. Maserati byl Italové, ne? To by mělo být. No, asi, je to správně, asi. Samozřejmě. Ale hele, Maserati, mi říkal kamarád, si koupím Maserati. Říkám, ale mám brachy, nebo jezdím Maserati, ne. Já takhle s tím finančákem boju a budu ještě Maserati. On říká, já ti něco ukážu. A jsem si tam set a říkám, ale co to je? On říká, hele, podívej se na ty páčky. Říkám, to jsou nějaký divný, ne? To jsou páčky z Pandy, z Fiata. A pak říká, pojď se na tu klimaty. A říkám, to jsem měl v Allroadu. On říká, to je Saudi. Takže Maserati, jako krásný, jasný, super. Má to nějaký vycucli to prostě, udělali jakou skládačku. Takže Maserati byl předražený Fiat. Tyvo. No, tak to nic moc, tak to nechceme. Maserati. Nechceme, Maserati ne. Dobře. Jak se odborně nazývá situace, při níž pneumatiky ztratí kontakt s vozovkou kvůli nezvladatelnému náporu vody? Aquaplaning. No, tak to je... Tak víc, tohle připravte, příště to udělám já, aby to aspoň bylo vtipný. Ale mě by stačilo 7x4, ty vole, už jsme v tom. Ale pozor, já jsem to dostal jednou, tohleto, na té vodě. No. A fakt jsem se jako otočil a byl to takový zvláštní pocit. Jako když tě někdo, tyhle, jak se s tím autem točíš na té vodě, jako kdyby tě někdo jako napích na násadu a roztočil. Bylo to fakt jako pitomý. Ale já se teda musím, že se té vody bojím, jo.
vysedit na, na silnici. Všichni, no. No ne, no jasně, no, ale někdo to mastí, to je jako fakt jako to, a já se jako opravdu, opravdu toho bojím. Ale no. I když většinou mám čtyřkolky, no, jasně, no, tak ale, stejně se bojím. No dobře, ale ta čtyřkolka přeci není všemocná, že jo, jako, když se utrne jako OK, když jsme to zkoušeli na sněhu, ne, se to utrne, už s tím nic neuděláš. Takže taky to není samozřejmě, že si myslíš, že máš čtyřkolku, že je nesmrtelný. Jasně, dávejte bacha i za čtyřkolku. No jasně. Dobrý, tak kvíz si vyhrál, to je jasný, jsem nejlepší, jsem vyhrál, bravo, vítězství. Po samozřejmě těžkým kvízu je potřeba nějaký relax, jak odpočíváš? Já chodím na ryby. Chodíš na ryby? Já chodím na ryby. Kam? Já jsem začal k vodě, vole, no, že mě to nebaví na parkovišti, ty vole. Taky těžko něco chytneš, tak, no, taky těžko něco chytneš, ty vole. V lese. No jasně, no. V lese, ale chodím přece na ryby. Na ryby chodím a to mě jako baví. Máš ty vystavený doma nějaký ty? Nemám, já to pouštím. Mám fotky rybářů. A my chodíme, jako parta jsme, taková zvláštní parka, taková figurka z Prahy 6. Pak tam chodí jeden právník, tyhle, kaskader chodí, tyhle, Martin Hubcora, ty takhle různě. A takhle chodíme, jako ale parta. A mě tam na tom taky baví. Máme každý svůj prut. My jsme čtyři v jeden prut. A sedíme tam a mě na tom baví, že jako mezi, že tam sedíš, někdy mlčíme a někdy se urážíme, takový to dobírání klasický, někdy někdo něco chytne, většinou ne teda, jako, ale jako baví mě to a chodím třeba, jsem chodil i sám, jo, což je jako zvláštní. Chodil jsem i sám. A tak jako koresponduje to s tím, že třeba jedeš autem a neposloucháš nic? Prostě no to je takhle, to asi jako, takhle no. To je. Takhle no. To je, a jako nevím, nenašel, a já jsem rybařil jako dítě, jako jsme všichni jako kluci rybařili. Takže jsem se k tomu nějakým způsobem vrátil a teď jak děláme ty houseboty a loď a tohle, jak mě ta voda jako začíná bavit. Ale sedíš a dostaneš se do mentálního suterénu, veď umíš do té vody a je ti vlastně všecko jedno. Ještě jedno téma mě napadá, všichni tě mají samozřejmě nejvíc jako baviče, já k tomu mám z tvýho velkého bavicí no takhle, ale dokážu se do toho žít, mám určitý pohled na to a teď mi řekni, ty ráno se zbudíš, jsi pozitivní nebo jsou ráno, že si říkáš, tyhle, dneska asi ne, dneska fakt ne, dneska mě nechte bejt. Ale já oni všichni říkají, že jsem nějaký nemocný, to já jako, já mám málo kdy blbou náladu, málo kdy, a když jí mám, tak jí možná nedávám najevo, nebo nevím, nebo nikam nejdu, ale je to málo kdy, a největší vlastně jako přítelkyně pochvala, co bylo, jak bylo, že bylo, no to se štipnej, tak to bylo jako dobrý, jo, to je to, takže to bylo jako takový hezký, ale já mám málo kdy blbou náladu, a když tak, ale tak, když máš blbou náladu, tak jdeš někam, kdo ti někdo zvedne, nemusíš to být vždycky ty. Jo, to je jedno, jak to někdo řeší rybama, jak to někdo řeší, že jde do hospody, nebo že jde si zasportovat s partou, nebo tohle. Ale vždycky si myslím, že to přejde, když jsi fakt jako s lidma, nebo děláš něco, co máš rád. Ať ty ryby, ale i návštěva té hospody je společenská věc, jo. Si myslím, a kvůli tomu to je. Kvůli tomu to vymysleli, aby se tam lidi scházeli. Takže jdeš za někým nebo někam a tam to z tebe spadne. Já mám opravdu málo kdy jako špatnou náladu. A samozřejmě je to někdy nepříjemný, protože lidi tě takhle mají zaškatulkovanýho a jdeš po ulici a někdo vole, Genza, řekni vtip. Tak jako už to neřeším, že jo, tady ty věci, ale je to jako někdy divný. No. Někdy spíš dělám naopak. Dělám, když někde třeba sedím, nebo to tak dělám spíš jako nasranýho, když nejsem. Aby dali pokoj, než že to mám v sobě. Jasný, jo. A ještě jedna otázka. Jasně. Na tohle téma. Samozřejmě seš o malinko věkem zkušenější než já. Ano. Ta hranice toho, jakýho humoru jsi byl schopný před 20 rokama a jakýho humoru jsi schopný teďka? Ale je mi to jedno. Ale před pár lety běželo takový video, jak jsem tancoval v tangách u dopravní značky. Jasně. A kdyby mi někdo řekl, udělej to dneska, tak to bych to asi jako bych do toho šel taky. Ono se to nějak jako si myslím nemění, jako, že děláš jako nějaký humor nebo něco a moudříš. Tak si myslím, že ne, protože každý ten humor dělá jako jinak, ať vemeš kohokoliv, chceš šíp, že tak každý to dělá trošku, jasně, tak, trošku jinak. A vlastně a celý život to vlastně děláš stejně, protože ten náhled si na ten humor, nějaký ten styl si vybudoval, když jsi začínal a s tebou jde furt. Jo, takže si nemyslím, že bys jako zmoudřel, nevím, jestli
všichni to mají jako, že horníček, že pak byl chytrý humor. Nevím, tak chytrý humor asi je, když nepoužíváš prostý slovo, ale myslím si, že když prostý slovo tam patří, tak proč by tam nemělo být. Jo. Ty seš táta samozřejmě. Jak funguješ jako táta? Ale funguji jako táta. Funguju, no, se ženou spolu nejsme, děti jsou. Se ženou funguji jako táta, takže zavolám, beru si děti, s dcerou si volám, vidíme se, vídáme se, jezdíme někam, funguji takhle jako táta, ale ty konci mi promiň, že ti od tohle odskočím, ale protože jsme dělali to tele a dcera byla malá, chodila asi do druhé třídy. A samozřejmě děti říkali, tvůj táta se v televizi převlíká za ženskou a tohleto. A tohleto, takže oni třeba, když četli na tělocviku, ne, Genzerová, tak ona mlčela. A říká, no Viktorko, teď to jsem četla tvoje jméno. Já jsem Kratochvílová, já nejsem Genzerová. Takže ona si změnila jméno kvůli mě už na základní škole. Takže takhle a jinak jako táta, ale nevím, já jsem se to strašně bál nebo takhle a nějakým způsobem to nějak jde, jako ty jsi prostě nějaký floutek. No ne, oba jako chlapi, jako že jsi prostě nějaký floutek, jsi nějaký hovado na diskotéce, pak se něco stane. A pak je najednou z tebe táta. Musíš být a nějak táta. Musíš být táta, no. Nějak se to neučíš a takhle to je. Ale ty flouci na diskotéce, ne? To byl můj příbuzný. Prosím tě, s Ústí nad Labem, příbuzný. Pro mě, že jsem dekon, že táta a že to je. Úplně v pohodě. A oni, když jsme u těch floutků na diskotéce. A oni seděli v hospodě a každý pátek tam chodili. A jako vzdálený stejná. A teď se takhle vsadili se o metr pif, kdo přivede nejvošklivější ženskou do hospody, jak vyhraje metr pif. No tak tam přišli a stejda ten tak přivez opravdu, ale opravdu jako. Hruzo. No, tady by se lehla na zem, tak se slítly havrani ty vole a vrány na ní. Ale opravdu, takže vyhrál ten metr piv, ne. A poslouchej, tak ten metr piv vypil ty vole, tohleto a pak ona žede domů ty vole, tak on že jí pojede doprovodit. A jak bude vožet dalej? Tak se to na parkovišti rozdali, udělali dítě a musel si jí vzít vole. Takže byl táta. Takže byl táta. No tak to je hezký. Tady s tím, ale se z toho dostala pak teda. Musím říct, ten porod jí pomohl. Ona pak se z toho pak byla jako normálně hezká. A tady to, když mi vyprávěla, myslím, že zemřu smíchy, ty vole. Že ty přivedeš nejvošklivější holku z kraje, ty vole, ožereš se a uděláš jí dítě a pak si ji musíš vzít, to mi přijde jako dobrý. Ale ona nebyla zas tak jako, takhle, jak jsem říkal, ale no, tak to je taky, asi, tak seš... Třeba to byla dobrá diskotéka, že tam no, jasně, ona byla nejhorší. No jasně, tak seš taky, takhle se můžeš taky stát táta, že jo. Takže táta, takhle jsem táta asi jako všichni. Tátové, akorát to mají ty děti samozřejmě, což ty znáš taky je těžší, nebo tohleto, když jsi jako nějaký osobní znak, si myslíš, že patříš všem a potom samozřejmě ty děti jdou stranou a můžeme se s váma a můžeme tohleto. A říkám, tady mám děti, teď ne, fafoukaný hovado, ale takhle to je, jo, takže. Zmínil jsi tady Karla Šípa, taková ta tradiční otázka ke konci toho vystoupení, na co se můžeme těšit v tom podání? Já to teďko mám takový jako na dvou frontách, jo. Samozřejmě jezdíme partičky, že jo, to máme všechny ten program partičky na vzduchu.cz. Ale hraju v Drákulovi, hraju v Vítku Mandragory, to jsou nějaký muzikály. Teď hraju v seriálu Zoo, a na co se můžou těšit? Já co připravuju už dlouho, jo. Já si píšu vlastní stand-up, já už ho mám skoro hotovej. Já musím se k tomu jenom dokopat a musím se sebe trošku secást nějakou nervozitu, že by se to nemuselo líbit. Ale musím to prostě zkusit, jinak to neudělat. Tak to je takováhle ta věc, takže vlastně nejhlavnější partička, ale ten stand-up chci v květnu začít nebo v říjnu. Vidím, jak to bude celá ta situace. A pak je druhá větev. Mě tenkrát jednou frajer mě odrbal o nějaký peníze, že jsem chtěl houseboat. A tak to jedno, jak jsem to nechal být. A teď jsem se dal dohromady a stavíme houseboty. Stavíme houseboty a to je taková ta větev, tady je umělecká větev, která je samozřejmě radostná, nebo mě dělá radost, abych to nedělal. A tady to je druhá, tam to pozor, nechci manuální no, větev, já ale... Já jsem se na to chtěl trošku dotat, ne, já to nedělám, no jasně. No, jasně no. A tady to, a děláme houseboty. A jako fakt pěkný, jako už máme první za sebou, takže jsou na prodej, na pronájem. A je to všechno na aqualiving.cz nebo marinalabepíšťany.cz. Takže tady to jsou takovýhle, ty samozřejmě jsi zvaný Zudínko, nebo to tak můžeš přijet. Dáme si flašku, oblíkneme si plovací vesty a víš, kdyby jsme vypadli. Já si dám tu půlku, jasně, ty si dáš... Musíme usnout s půlkou. Jasně. Jestli si dáš půlku z toho mýho, tak si myslím, že jsi mrtvej. Já ti přeju moc štěstí, úspěchů tady v těch dvou větvích i v těch dalších asi devíti.
činnostech, který vykonáváš. Hodně zdraví, moc díky, že jsi přišel a možná se někde ještě uvidíme. Určitě, tobě taky a děkuji moc, já jsem vážím za pozvání, že jsi mě pozval. Děkuji. Čau, mějte se. Naschledanou.